Druhá, druhá, vytoč to, Honzo. Pojď, Peťo, podám, podám. Pojď, Carlos. Nesmá odstát. Pojď, Carlos. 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 To je ale váš problém, jako, kdo za to může, ví? Je třeba by ho tomu dát. Říkám, kurva, tohle šance. Ale ty ostatek jste dostali. Dobře. To má branku, já nevím. Podle mě to šlo kritičkou, ale tak je těžko říct. Samozřejmě to nemusíte po Holmanovi, který ležel, ale... Ale chlapi tam se díváš každou hodinu. No, ale však chlapi. Před sebou, ne za sebou. Očenes! Říkáte, ležíte tam to za finále sprintem! Ale si nás ne!
Jari, já se tam přijdu. Dej mi to do skla, prosím. Do skla. Nečekej na balón. Ne, ne, do skla. Jari, já se tam Ale že ten balon šel na cipu. Tak víš, tak to vykompenzoval tam to. Já Děkuji, ale poznáte dále. Bravo! Pěkně! Tak, konečně. Tak, to bylo dobré. Zara! Zara! Pojď ještě! Petrice! Bum!
Dobrý, kdo mám proletí brány? Dobře, Michale. Ještě pojď, Matěj! Výborně, výborně.